Takže čus lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady s Rudou a jsme venku. Mobil mám takhle vytažený proto, protože ten foťák je docela daleko od toho a abyste mě slyšeli. To je jedno, to teď necháme bejt a proč tady jsem s Rudou a proč má Ruda skate a proč jsme venku. Venku jsme, protože bychom tohle doma neudělali a když jo, tak bychom tam něco rozjebali. Takže tohle fakt jsem, mělo by se to točit venku. Rudu tady mám proto, protože on jezdil sportovně pár let na skateu. Myslím, že rok, dva? Tři roky? Jo. Okej. Okay. Jezdil tři roky. Vyhrál druhý místo a třetí. Vyhrál druhý a třetí místo ve skate Mystery Cupu? No, co si dobře pamatuju? Ne, vole. Takový jako na půl škole, na půl ne. Tak ne, v Mystery Cupu, kam ho? To je jedno. Mystery Cup, víš, co to je? Ne, nevím, já jsem v tom závody, kam? To je jedno, já se v tom neorientuju. No to je jedno. A Rudu tady mám proto, protože jezdil tři roky na skateu a já to vůbec nemám, takže mě dneska naučí na skateu. Já si myslím, že můžeme jít na to. OK, takže Ruda nám teď ukáže první trik a to bude co, Ruda? To je olíčko. Dobře, olíčko znám, to jsem jednou i zkoušel, nebo možná párkrát. Viděl jsi to i u tebe? A nedopadlo to úplně dobře, takže si myslím, že by to Ruda mohl ukázat jako první. Pojď, Rudo. OK, princip olíčka je vlastně, že vy se postavíte vlastně na to, na zadní stranu, vlastně na levou nohu, když to má takhle Ruda, zkus to Rudo. Ne, olíčko. Co? Jak se postavíš jakože takhle? Kámo, postavíte se, počkám s tím mikrofonem. Dobře. Jednu nohu dáte sem. Mm-hmm. Boty jako trošku šrouby, a druhou dáte sem nakonec. Mělo by to vypadat nějak takhle. Je to libovolně. Ale... No a přesně, počkej, teď dej takhle. Tohle, přesně takhle. Takže princip je, že vlastně vy jdete touhletou nohou dolů a vlastně potom vyskočíte i tímhletím. Takže vy máte nahoře tohle i tohle a vlastně... No jako zrychleně by to mělo vypadat, že vyskočíte, tady tu nohu vytáhnete nahoru, tím pádem se jako váha převáží tam a dopadnete. To je všechno. Takže Rude by nám pomohl ukázat ještě jednou, protože je to celkem cool, takže můžeš, Rudo. Takže přesně takhle to vypadá a teď bych to asi mohl zkusit já. A nebo co první mě naučit na tom skateu jezdit? Velaný. No. No, tak jako první. OK, takže kam se mám dát nohy? Nohy, jednu bych sem si dal určitě 100% tady na ty šrouby. Aha, sem, tak na ty šrouby. A mám druhou, to mít jakože takhle špičku tak, nebo celou nohu? Jako, já nevím, počkej, bacha uhni, já nevím, jak to tam máme. Já to mám takhle, jakože trošku patu mám venku. OK. A pak je to podle tebe, je to libovolný, jestli se budeš odrážet tady na té straně. Počkej, tím pádem, já jsem pravá, takže... No tak to, ne, obráceně. Takhle? Ne, úplně obráceně, ta druhá noha, kámo. Takhle? Ta druhá noha, tam vole. Či takhle. Ne, ty pičo, no počkej, takhle. Takhle? Takhle, no. Že bych se odrážel jakože... Ne vole, ty pičo, čumle, ty jsi všechny neschopnej. Počkej, takhle. No, ale ne za sebou, ale před sebou, tady vole. Kdy ses odrážet. Jakože takhle? Jo, bacha, musím jo, tě... Jo, takhle? No. Jo, jasný, chápu. Takže takhle. Dobře. Odrazit? Že Ruda říkal, já jsem se normálně takhle odrážel, jakože takhle. Což znamená, a Ruda říkal, že se mám odrážet, jakože tady takhle. Takže jakože takhle. Jsi to dobře pochopil. Jo. OK. Já nevím, může ti to vyhovovat takhle, nebo na druhou stranu? Počkej, a co znamená, že... By si... No vyhovuje ti to takhle? No, ale na tu druhou bych to nejezdil, protože, jestli vás to zajímá, tak každý skate má jinak, když si koupíte třeba nový skate, tak každý skate má jinak ty ložiska, tady to, takže podle toho, kde jsou pevnější, to je zadek a ty, kde jsou měkčí, tak je to vepředu. A třeba vůbec nevěděl. No, a tak co, Domčo, chceš zkusit to olíčko? Já se na to úplně necítím, jako. No ale okej, okay, no, takže počkej. Obráceně, otoč si skate, půjč mi to, já tě otočím. Jsem chtěl udělat popřouvit, ale tak nic. Jo. Takže takhle mám skate, dobře. Ne. A takhle mám... To... Takhle nestojíš, tak si zkus vyskočit, když tam budeš mít takhle nohy. Počkej. okej, já bych to udělal tak, že jelikož na skate to fakt vůbec neumím, takže bych udělal jenom jeden trik, nebo prostě, že bych to udělal jenom jakože... Zkusil bych jenom jednu věc, takže tady takhle tu nohu, jo, vole, abych se takhle převážil
No a vytáhni prostě nahoru tu horní. Ok, takže já vlastně skočím, potom takhle tu nohu vytáhnu a takhle jakože na to šlápnu. Jo, no. Ok, jakože princip chápu a teď to ještě udělat v praxi. Jo, já to nechám tady. Počkej, zvedni to, radši. No. Takže vlastně... No, jako měl jsi to dobře. Jenom děkujeme. Tady vyskočit víc a tady vytáhnout tu nohu. A okay. Máš to. Vole. Já vím. Ty vole. No, co jsi udělal? Co jsi udělal? Tak to se jinak dobře vyhlál. Kámo, volí dobrý, myslím, že myslím, jsem to nedal. No. Ok, zkusím to ještě naposled, protože... Kámo, já tě budu držet, mega teď mrdnul do ruky. Ne, počkej, pojď, já to chci zkusit sám. No, tak dělej, bo. Počkej. Tady nohu dál, tam jako na to. Takže sem? Jo. Počkej, takhle... Počkej, a vytáhnu na... Hej, ale počkej, když to seš ty, tak jako dej to dolů. Drž se. Tu nohu bych sem si dal spíš dál, protože... To... Sem? Když to máš blíž, tak jakoby vyskočíte výš, ale když to máte dál, tak vyskočíte prostě míň. Chápete? No tak to zkus. Skoro. Skoro. No, no, ale nezapomínej dávat tu nohu dozadu. No a teď. Já... Ještě ale jako olíčko, počkej, teď si to nech uložit v hlavě, slez. Uh-huh. A mohl bych tě naučit takovej prostě easy peasy trik. Nám, podrž to. Uh-huh. Čum, máš takhle skate. Aha. Okay. Takhle dáš si sem nohy, uděláš mi to. To jsem jednou tak zkoušel, tak nějak, a vlastně okay. Nepamatuju, jestli jsem se vyvrtal, nebo na takhle přitáhnu ten skate na ty nohy. Nice! Tohle je easy trick. Ale jako to ano. Myslím, a tak že... když tohle chápeš, tak jako existuje ještě taková jiná varianta. Varianta? Jo. A může prostě jdeš, jdeš. Kámo, to zkoušet nechci, já se úplně rozmrdám. OK, vyzkoušel jsem si jeden, dva triky, jestli se to tam tak dá říct. Já tady děkuju Rudovi, že mě naučil vlastně skoro olíčko. Zkus, ale, uděláme ještě... Ale kdybyste chtěli, tak můžeme další pokračování, mě to nebude hodit. Vy určitě napište dolů do komentáře, že se byste chtěli tohle videa pokračování, že mě to celkem bavilo a já si myslím, že Rudu taky a vás jo. By to mohlo taky bavit takovéhle. Jdeme se vysekat nakonec, pojď. Takovýhle video vlastně. A Ruda právě se skočil ze schodů a málem se zabil, no to je jedno. Jestli se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, můžete tohle video sdílet, můžete napsat něco pěkného do komentářů. Kdyby se ten skate zlomil, já bych nemohl. Můžete napsat do komentářů, můžete tohle video sdílet. Bylo tak za měsíc. Můžete tohle video sdílet ještě jednou. Můžete tenhle kanál odebírat a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Čau. Kus.